Kříženec Radoha Loveckého a Radoha Velkého na první volné puštění bez asistence prokázal, že se má tendenci vracet a udělal přesně to, co má. Po odstínění se oklepal, udělal stříkanec a vyrazil, udělal okruh a pak se vrátil na vábítko. S vábítkem se mu nějak zatím neuhýbal, toho budeme učit až časem. A nechal jsem ho, ať si ho chytí hned na poprvé, jakým způsobem se mu to povede. Ukázal, že má tendenci do kořisti kopat, takže to bude lovec kopací. Že prvním úderem na vábítko naznačil kopnutí a druhým úderem ho skopnul, takže přistál kousek vedle něj, tak jsem mu nechal vábítko už ulovit, aby si na něj přeskočil a nakrmil se. V následujících dnech výcviku budeme vábítkem i uhýbat, aby získal lepší letové dovednosti a obratnost, rychlost a razanci. Takže tohle to jsou začátky a zatím je to dobrý. Nemá tendenci odletět někam pryč a na vábítko se vrací, takže zatím je to dobrý. Thank you.
Jak můžete vidět, budeme ho učit na zvěř sestnatou. Máme atrapu zajíce, je to taková vábítková vlečka. A i způsob manipulace uhýbání bude poněkud odlišnější než klasický točení vábítkem ve vzduchu, vábítkem pernatým. Tady vlastně zkoušíme novou věc, uvidíme, jak se osvědčí, jak ten dravec se to naučí lovit a jakým způsobem se mě bude dařit mu uhýbat. Zatím jsme to zkoušeli na nečisto, jen tak bez dravce. To se nám docela dařilo, když na to ten dravec nelítal. A uvidíme potom, až ten dravec bude vylítanější, tak i já budu muset mít daleko vyšší dovednost s těma uhybnýma manévrama, abych hlavně nepraštil dravce a aby ten dravec si až do poslední chvíle myslel, že to vábítko uloví a aby to vypadalo jako opravdový lov. Takže uvidíme, jak to půjde dál. No, zatím jsme rádi vůbec, že se nám vrátil a že na to vábítko přilítne nějakým způsobem a nažere se na něm. To je dobrý začátek, no a všechno ostatní má svůj čas, ten přijde časem.